O čem je tento kurz? Spojuju v něm to nejlepší, co už více než 20 let lidem a ženám předávám. Podíváme se na oblast lásky, vztahů, intimity a splněných snů a přání. A tyto oblasti jsou totiž velmi silně provázané. I když mě někteří vyhledávají pro to či ono téma, všechny tyto čtyři oblasti spolu úzce souvisí. Proč? Podívejme se na téma lásky. Láska, to je především láska k sobě. Ono je jinak velmi těžké ji ve vztazích zažívat. Když nejsme laskaví a pozorní vůči sobě, budeme mít dříve nebo později pocit, že ostatní jsou vůči nám bez respektu, nepozorní a tak dále. Protože vztahy s ostatními jsou zrcadlem vztahu, který máme my k sobě. Pak je to téma vztahu, vztahy s rodiči, vztahy s dětmi a pochopitelně partnerské vztahy. Ty nám většinou na srdci leží úplně nejvíce, anebo minimálně nejdéle ze všech zmíněných. Jak to udělat, abychom ve vztahu žili šťastně a naplněně, pokud možno co nejdéle, a nejen pár měsíců nebo let. Proč je někdy tak těžké se spolu domluvit jako žena a jako muž? Proč mezi námi vznikají neporozumění a jak jim předcházet? I na to se podíváme. Se vztahy je provázaná i oblast intimity, ale pochopitelně není vázaná pouze na vztah s partnerem. Intimita je něco, co je nám dáno. Je to intimita těla i intimita duše. A intimita duše je velmi důležitá pro intimitu těla. Intimní propojení se sebou a jeden s druhým je to, co ze sexu dělá milování. Intimitu ale můžeme cítit, i když partnera nemáme. Posvítíme si na oblast sexuality a intimity, kde většina lidí v naší společnosti si nese menší či i velmi hluboká zranění. Zaměříme se na to, jak to, co nás bolí, uzdravovat a jak se co nejlepším možným způsobem rozvíjet do radosti a vášně. A pak je tu téma života snů. Naplnění v tom, co nás baví. Ale my ne vždycky víme, co nás baví. My si někdy myslíme, že to či ono nám přinese tu pravou radost, to pravé naplnění. Ale občas se pak přistihneme, že žijeme sny někoho jiného. Například, že žijeme sny našich rodičů pro nás. A to samozřejmě nefunguje. Proto se podíváme i na to, co je pro tebe to, co ti dodává chuť do života a jaké jsou principy pro to, aby to nebyl pouze sen, ale i skutečnost. Těším se na tebe v nádherném prostoru Chateau Saint Havel v zámeckém sále s parketami a křišťálovými lustry. V prostoru, kde nám bude krásně a kde potkáš skupinu velmi naladěných žen. Možná vznikne i pro tebe prostor najít si nějaké hlubší nové přátelství. Strávíme společně plné dva dny. A můžeš se těšit na dva bohaté obědy, kde tě čeká tříchodový raut, včetně předkrmu a desertu a budeš mít na výběr z několika variant jídel. To celé se bude odehrávat na krásném Chateau Saint Havel, kde za okny je zámecký park. A já už se moc těším, až si tento víkend spolu užijeme.